Takže lidi, toto je Pulzár a bude sranda. Možná. Počkej, já musím ještě pustit plochu. Takže počkej, to jako teď. Tak to je výborný. Ke všem, takže jako nikam tajně. By mě zajímalo, jestli takhle bych tam podstřelil pod tím displejem, jako. Zkus. Máš dvojku zbraň, na dvojce. To nestřílí, jo, střílí. To jsem já. Ne, tak to nestřílí v tom případě. Určitě, musí. Jedna, dva. Jo, nemíř na displej, tak zkus zamířit jinam. Když já nemířím na displeji, já mířím pod něj. A ono to nechce. A mezi nima taky asi by to nešlo. Ne? No, mezi nima by to šlo. Aha, tak musíš o hodně nízko, no, pod ním. No, tak v tom případě displej vadí, no. A nic. Jedna, dva. Čtyři? Mám pořád pocit, že jsem málo slyšet, jo. Trošku málo, jo, no. Ale jako není to strašný. Ale takhle v reálu je to v cajku, ale na tom v streamu seš slyšet blbějc, mám pocit. No. Počítal jsem takový jako víš klidnej a jako zvuky. Takže. A na Twitchi to streamuješ? Teďka to jde na Twitch, no. Teďka to jede na Twitch a uvidíme. Jak to... nevím, či ten mikrofon mám jako víc nabustit, tyhle, protože jedu teďka ten mikrofon z těch sluchátek. Na Discordu? No vlastně ne, čas, co to bereš? Ne, já to beru přímo tady u sebe. Nevím. Serepes, je to dobrý. Aha, jsme doletěli. Dobře, už jsme doletěli. Prostě to označuju jako dobrý. Tak, jsem zase namířený, takže můžeš se iniciovat. Už iniciuju. Ty, a kde máme, jako já furt nevím, kde máme ten předek, ty vole. Ne, tak pojď se podívat, no, schválně. Pojď si zapilotovat. Teďka třeba nevím. Počkej, ukáž. Tohle je předek. No tak to je, no tak to je jasné. No však tady máš ten. Já nemám rožlíty. Nemáš, no. Tak mě zase tomu půjď. Však namířeno. Proskok. Tak jump. Kvítališ, ne? No tak má to ty trysky jakože vzadu, no. Skáčeme, pane Bario. A on to ještě nemá spočítaný, no jo. A tato je, mám pocit, ta část, kde... Se dá, myslím, ze Science Lab, to jako posunulo víc nahoru. Jo, jako, že narveš do Science Lab a ono to začne rychleji spočítat. Jo? Funguje. Ale zase, jako teďka, když to nepotřebuješ, tak tu Science Lab prostě vypni, jo, v boji. Jo, jako jenom tak na malinko. A pak to prostě mrdni, když to počítá, tak... Jump. Jasný. Jump. Jump in progress. Tak teďka udělám ještě další mise, ty vole, no. Co pak to je tentokrát? Transfer, no. jo, accept, jo, berem. Protože ty teďka chcem, že jo? No a já vám to skipnu. Ou. Počítej, já zdrhám. Počítám. Já si totiž myslím, že na nás budou fakt nepřátelští všichni, no. Když tak jdem první možná pomoct, ne? Tak nejdřív Stegu změní. Co? Změní to na tu pomoc, tu misi. Směr. Kde jsou?
Neří pomůžeme a jo, potom... Jo, už to chápu, no. Jo, počkej, takže... Máš to tam? Dobře, takže musím se otočit právě, ano. No, můžeš. Jump in progress. Tak, a teďka vlastně nevím, máme najednou minus 2 s VDčkem, protože tenhle ten debil červenej, do něj začal střílet, jo? No, tak. Nevypne mu zbraně? Tak uvidíme, až tam teďka doletíme. Já bych mu právě jako možná... Zbraně, tady. Nevíš, která je, nevíš, čím jsem ovládal ty poplachy? Zetkem? Myslím? Jo, okay, jo, už to mám. Takže vyskakujem. Uh-huh. Vod. Co pak? Dáváme fuel kapsuly. Ano. Zlepšila se nám reputace. No, máme s ním minus jedna. No, protože jsme na ně útočili, no. No ale teďka zkusím, jak doletět do toho hubu. Jump do vedečka, no, takže mi to označ. Máš to tam. OK, natáčím. Tam mířeno. Uvidíme, jestli nás tam hned zabijou, nebo jak. Jump. Snad nás tam hned zabijou. Takže vyskakuju. Jo, jsem připraven. OK, střílí po nás. Tak počkej, já to zkusím někam namířit dolů. Počkej. Dobré, myslím, že jsem naletěl přímo mimo dosah jejich zbraní. Té stanice. Takže asi můžeme teleportovat se tam? Myslím, že bychom mohli být v pohodě. Zkusíme to. Mám to jít s váma? Pojď, bude sranda. Já ještě směřuju loď, tak tady by nás neměl nic zasáhnout. Hele, šel jsem floor 1. Floor 1 jde, že jo? Tak počkej. Mm-hmm. Asi bych si neměl vytahovat zbraň, co? Tak jsem tu. Hele, tak vypadá to úplně jinak. Tak nikdo s náma nebude mluvit. Ale jo, mluví. Jo, ale jako... No, hned ten první tady, počkej. Aha, tohle je ten, co nám, co z nás udělá průzkumníka jenom, to nechcem. Neural Rewriter. Tady si můžu nechat přepsat mozek asi. Jo. No neber to. No, neberu. Ale musíme najít toho, kdo rozdává mise totiž, víš? No. Musíme to tu prozkoumat. Jak se vám mluví v pohodě? Ty vole, tady je trader, ok, tak asi na druhé patro, asi to není, asi ne první. Wow, shit. Ah. Co třeba tady? Guard robots. You are not allowed with the proper credentials. Ok, takže tady nemůžu. Au. Ty vypadáš jako šéfka. Aha. OK. Tak ti na mě souhlas security, dobře. OK, tak možná, že jsi měl pravdu, Stigu. Možná, že musíme nejsi získat nějaké prosové body u nich. Než nám dají misi. Ale prodávaj, tady obchodník mi nabízí spoustu předmětů. Prodávaj, no právě. Ale jinak se mnou nikdo nebaví a dokonce říkají, že ať zmizím, nebo na mě zavolají security. Hele, tak zkusíme odsud odletět. Jak s nima získáme plusové body? No, tak musíme teďka, hele. Dělat nějakou misi pro ně, no. Ale... I only serve reputable with the personnel. OK, dobrý, tak to taky ne. Hele, my máme s nima teďka minus jedna, jo? Což jako je easy peasy, vole. Jo, potřebujeme plusko nějaké, no. Hele, takže... Já... Myslím. No. Co myslíš, co může být vykřičníček? Letíme tam, kde je vykřičníček. Jo,
na jejich území. Na jejich území. Nebudeme do nich střílet. Takže vypni. Weapons dáme na nulu. Missile lock on dáme off. Sorry, že ti jdu takto. Bože. A to asi snad všechno. Project name assist. Asi off, vole, co já vím všechno. Hlavně jsem mu sebral tady ten, jo, a ještě vlastně můžu dolů ke zbraňovému a tam taky možná můžu. Ne, zbraňový máš tady, zbraně máš tady. Ale to jsou zbraně, ale není tady to nastavení, aha, je tady to nastavení možná. Jo, tohle. Tohle, main turret a turret, to jsou ty dvě, tak, teď vypnu to. Jo, tohle z toho, když však tyhle dvě jsou na vypnutí a zapnutí, OK. No, ale pořád teda můžeme... Co? Nápad, tak já dám, hele, já to loadnu. Co? Předtím, než jsme na ně vystřelili. Tak jako můžem, no, zkus. Nebo, hele, já to loadnu. No. Takže disconnect. No. Budeme se zvánit rovnou, chápu. Takže je to založený. Tak. A první, co udělám, je, že vypnu ty zbraně, vole. Tak, se připojuju zpátky. Pilot, a já ani, hele, a já ještě ani nedám tu. Dokud tam, jo, teď jsme tady u těch dronů. Chápu. Ne, teď jsme u těch jiných dronů. Jo, letíme do hubu. Označil jsi to? Někde? Jo, máš to označený. Nevidím, vole. Tak zapni ty. Nemám to označený. No, máš? Nemám. Na mapě taky není nic? No, na mapě to jsem to označil. Když dám M-ko, tak žádná cesta tam není. Počkej, ale... tak zkusíme znova. Tři, jedna, jedna, jo? Takže na druhé straně někde. Zkusíme to našlepo, dobře. Tři, jedna, jedna, tady někde. Tady. Jo, už to vidím. Počkej. Nasměrovaný, můžem skákat, když tak? No tak jump. Jump. Mám kázat do poslepu, no, protože to mi to neoznačuje. Což bude blbý ve boji hlavně. Pak teda 1984, a to už je ten úkol? Není. Ne, okay. Teďka ten úkol ještě nemáme. Chápu. Tak, tady budou nepřátelé, takže já hned začnu zdrhat, až ho skipneš. Mhm, takže... No, ale nejsou. Jasně, a jsou to mini, ty vole. Au. Takže VD Hub. Bario, kalkuluj. Já tady vidím označené 1984. Tady vidíš označené 1984, no, je označené VD Hub, ty vole. Tak, no, tak snad skáčím dobře, dobře. Jo, je tam VD Hub. Tak, ok. Hele, jdu si zapálit. Pan kapitán jde do astrometriky si zapálit. Jo. Tak až bude skok, tak můžeme skákat. Jo, skoč. A až to budeš vracet, tak zavři okýnko. Hlavně nekudu vnitř lodi. Takže jump. Jo. Hele, vzal jsi z Tigura ven skafandr, když jsi šel ven kouřit? Já to vyfukuju do reaktoru, vole. Budu mít zanešený reaktor. Abys viděl, proč to tak jede, vole, jo. Tak prostě to, protože tam s Tigurkou fouká, vole. Co jsi měl do výfuku, prači? Nic nevidíš.
No, já to slyším, jako jo. Hele, dívali jste se, jak nabordovat tu loď? Já ne. Ale jelikož, tak co nabordovat? Nabordovat domíme, nebo co myslíš? Ovládnout. Ovládnout, no. No, jakože to je tvoje práce a ty to musíš udělat a nikdo jiný to ani udělat nemůže, takže jsi to měl studovat ty. No jasně, ale někdo mě to musí jako říct, co mám dělat. A to já je jsem... Ezaku, to je tvoje práce. Ale stručně vím jenom to, že musíme ovládnout majoritu těch konzolí, obrazovek. A když to uděláme, tak to by se zobrazí někde nějaká možnost na ovládnutí lodi. Musíme chodit k obrazovkám a nějak je ovládnout. A je jedno, jestli jako na můstku nebo někde prostě dole v podpalubí, jak je vždycky ta místnost toho té profese. No. Prostě asi tím, že budeme jich střílet nebo něco, je ovládnout ty obrazovky. A majorita, že bude, tak můžeš ty ovládnout. Koukal jsem na toho střelce a ten jako může vyloženě zasahovat určitý jako systémy té lodě. A? Nepřátelský. Raketa jako, ba. Nevím, i těma turetama snad, jo. Já nevím. V každém případě můžu ovládat ty turety a můžu vybírat jakoby targety na té lodi, takže tak vyskakujem. Tam... Nikdo po nás nestřílí dokonce tentokrát, což je... Já někoho máme, nebo to jsme my zatím a teďka, co tady vidím tím okýnkem. Nevidím, co vidí okýnkem, no, ale... Nás bys vidět neměl teda. Jestli nás vidíš, tak je to špatně. Hele, tak já jdu na tu stanici. No, minule po nás už stříleli právě. To byla asi ta stanice. Tak tentokrát snad je to teda lepší, no. Já dokonce asi tuším kam jít, tak to jdu s tebou. VD reputable, vole, potřebujeme reputaci. Aspoň plus jedna, co potřebujeme? Asi jo. Já zůstanu na lodi. OK, takže jdeme zpátky. Počkej, co? Nic, to jako potřebujeme plus jedna. Leaf, že plus jedna, ok. Takže jdem na nějakého vykřičníku. Tak. Hele, tak zkusíme jako... Je tady nějaký vykřičník, Memko? Počkej, není. Aha. Je tam, vykřičník no, je... No tady, počkej, ten 1935, hned. Tam bliká jak blázen. Co tam je? No dobře, tak pojďme na 1935. Vidíš to, jo? To jo, jo. 571. No a nemáme hlavně zbraňového důstojníka, takže pokud tam bude něco, s čím budeme chtít bojovat, tak musíš ty, jo. Jakože okamžitě tam skočit. Tak já ho vysomunuju hned, ale já ho nechci vysomunovat, dokud jako chápeš. Já chápu, jenom, že má vypnuté zbraně, takže jako musíš čak řešit. Nemať víš, ať nečekáš, že čak. Nasměrováno, můžu skákat. Jump. Kolik máme paliva ještě? Mimochodem? Mimochodem 16 kapslí. Pohodě. Paliva máme hodně. No. Takže vyskakujem. Počkej, můžeš, ok. Něco po nás jde. Tak počítej. A abych potom aha, to je neutrální, dobře, to je neutrální, to není VDčko, potom že můžeme střílet. Takže tak. Se úplně potom střílej. A chceme potom motory, co se stalo motorama? O, jsem pomalejší. Řekni, až by mi dopočeno, nebo v podstatě můžeš skákat hned na štít. Jsme zhruba v polovině. Ok. Já se snažím trhnout. Ale není to VDčko, je to neutrál. Au. Au. Skáčeme. Ty vole, tak já jsem skoro... Ty vole, tady hoří ti vole. Hoří nám tady všude. Jako... Se vylodím ty vole a zjistím, že tu hoří. A nikdo z vás nic neřekl. Hele, tak já na summonu... Jo, a neskipuj to, ještě vydrž. Asi nehoří náhodou i někde dole. No, no to... Proto to kontroluju.
Ne, vypadá to, že v pohodě. A jo, jsme v klidu. Sprcha taky nehoří, je to v pohodě. A máme zase slabý štíty, no. No, jako v klidu. To si koupíme, hned tak něco vyděláme. Takže skip. Můžeš. A nic to není. Zkusme scan nějaký možná, ale je tu jenom planeta, takže možná však na ní něco. Tak, už byste jim mohli mít na obrazovce. A tak ještě ne. Jo. Vidím tam něco velikýho. Ledě modrýho. Jop. Já se jdu uzdravit, hlavně musím skoro vcítit. Kde máme mimochodem uzdravovák? Opatroníš. OK. GH Bounty Agency. Oh, Locking Rectory Bounty Hunters. Zkusíme. You sure? Ne. No, zkusíme. Co to dělí nám? OK, dávám accept. Welcome to Grey Hutsman. No? Jsem tu. Pěkná planeta. No, hele, asi bych teda přestal koketovat s... Wow. Co ty co? Říkáš? Já jsem na planetě, tak koukám. Ty vole, jsi na planetě? No. Bez povelu? Tak. You are here because of the distress signal that thing been transmitting for so long. I nearly forgot I sent it now. Chce mu pomoct? Člověkovi, co vyslal ten distress signal? Hele, jako pojďme teda na planetu, no. Bario, skafandr. Já mám možnost to akceptnout, se ptám. Ano. Jasně, akceptni to. Okay. Co máme dělat? Ty vole, kde jsou skafandry, ty vole? Jdu teleportéru. Kde jsou skafandry? Jdu teleportéru. Byli někde u teleportéru. Kde je teleportér? Jo, tady jsou skafandry u teleportéru. Ty vole, to je nádherná loď, ty vole. Oh shit, minus 24 stupňů. Oh shit, nic nevidím. Oh shit, co to za planetu do prdele? Ty vole. Tak tady na vás asi počkám. Vidíš to? No, je tady trošku zima. No hlavně nic nevidím. Já vidím, že nic nevidím totiž. Dal jsi scan? Ne. Bude sranda. No hlavně, že nevím ani kam jdeš. Počkej, pojďme na Barry aspoň ne. Nás nenajde v tomhle tom. Ale najde, ty vole, Barry je šikulá. Já se když tak obstarám. Ale nevím, že tak hlavně nejde nic vidět, víš? Pojď tady. A to poznáš, jak tady dáš R-kou toho, tak co jsem ti myslel. Já jdu dvakrát mezírník, jako to, jumpuješ hodně. Jakože jetpack. Máme najít nějakou old station a tam něco udělat, takže hledáme. Ale tady je, tady něco je. Ty něco vidíš v tomhle tom? No. Já vím bílo jenom, jinak no, nic. No, to však, já fakt, já mám bílou obrazovku, jinak nic. Dáš 30 za monitor, tak něco vidět musíš, vole, jako. Já tady taky něco málo vidím, ale 30 oh. Jsem teda nedal. Ne, fakt bílá, prostě jenom bílá všude a my v ní. No a postavičky ostatní vidím, jak tady jdou takhle. Tady je to, přes... Jasně, okay. Ty vole, co to bylo? Někdo vybouch, já ne. Ale Stigur tam je nějaký skoro mrtvý. Nešla se na minu třeba? A jak já to mám kurva vědět? A ty vidíš, jsi říkal, ne? No ale minu jsem žádnou neviděl. Koukej, kam šlapeš.
Však chcípadem úplně v pohodě. Au. Au. Už tak. Těch chcípli. Počkejte na nás, nechoďte, nechoďte. Já ještě žiju. Kill Bill by Iron Environment. No. Takže možná nějaký upadlý ledovec nebo tak. Hele, takže moment, jo, moment. Tak já stojím na místě a čekám. Vydrž. Low temperature. Tak, už se žiju? Tak. Takže v každém případě jdu pro skener, vole. My máme omezený počet, ty vole... Čeho? Skafandru? Ne. OK, připadlo mi to, ale dobře. Ano, vem si skener, přesně tak, ty vole. Jestli tam bude. Ty vole, jsem se daleko. Fuj. Tam mě teleportoval dolů, ty vole, čumím přímo do očí bota. Au. Je tady stojí a čeká. Míš se. A to se bylo mrznu. Máme Retrieve Thermal Regulator. You see the cold is eating through my legs. No, protože si dokonce i naši ti si vzali skafandry, víš, tak proto tam nemáme. Fuj, to jsem se lekl, ty vole. Říkám, ty vole. There's one in a nearby station. Jo, jako obvykle presy prostě tam stojí a čeká, ty vole, jo. A ona ještě neumí léčit? No, ale... Vlastně léčila jenom tam v tom přechodovém. No. Hmm. Tak, co vidíš na skeneru? Tak, počkej, vole. Ty vole, mraky červených teček, vole. No, tak si zkusme vyhnout. Za tebou, jo? Mhm. A vidíš tam nějakou zelenou, třeba, že bychom došli k Bariovi? Jo, už jdu k němu. Jo, už ho vidím. Čus. Pojďte když tak za mnou. Možná. Tak nechoď moc rychle. Aha, přesně tak. Tady něco je, nějaké bedny nebo něco. Za tebou, tam, však ano. Tam jdu, jako. Ok. Tak hele, tak já už jdu zase první. No, krásných minus 10 už jenom. Nebo 10 dokonce, plus 10, pohoda. Hned je líp vidět. Au, co to ty vole? Na střílej, pojď, zabij to. Asi je to mrtvý. Ne, není. Au. Tak byš první. Já jsem skoro mrtvej. To nejde zabít, vole. Au. Přesně tak, no. Počkejte. Killed by Slime. To si dělají srandu. Slimáci, že tady jsou. Ještě jsou tam tři. Když je naženeš někam, abych jako to tak... Abych na ně viděl. A nemusel chodit k ním. Však to přeběhni. Po pravé straně by měly být, tam jsem je někde viděl. No, ještě tam je? Počkej. Ještě něco vidíš, jo? Ještě jsou tady dva. Kde? Tady tím směrem... Tak běž, máš víc životu. Tak počkej, podíváme se tady za nás, co tady je. Hovno, výborně. Tady budou někde možná vlevo. Tak, hledej. Počkej, vydrž. Ty vole, je někde hned tady za rohem. No tak, hledej. Tady? No, jako, a hned umřu. Vydrž, počkej, asi zase nám sken.
tady někde by měl být, vole. Hádám, že to našel, co? Mhm. Podle střelby. Ta nějak divně útočí, ty vole, jako. No, koušou. Tak, čistý. OK. Tak a ještě tady jeden kousek, vole. To jsi taky z kamerce, koukám, hm? Mhm. Tučí hlavně za hodně, no. Tady za tím rohem, jo. Jo, je down. Je down. OK. Tak máme generátor, nemůžeme zpátky. To je něco pick-up. To je jediné, co jsme měli najít? Ano. A nic se tam nedá ukrást nikde? Koušíme, ty vole, hledáme. Akorát ti umrzne prdel, ty vole. Termální generátor. Ale jak toto, že to tu svítí, když jsem vzal generátor, vole? A co svítí? Světlo. Furt je tady zima jak prdeli, vole. Plus 10. Proti minus 170 nebo kolika nahoře. Takže jdeme za tím bodečkem? Jo, já se vracím. Tak počkej, tam jsou ty miny. No, OK. Ale možná to bude rychlejší, jako přes miny. Hlavně tyhle zdržet směr, které mi si vládnu. Čus. Tak pojď. Tak schválně něco zvládnu poslepu, jo? Jo, už je to clear. Děláme závod, bude rychlejší. Ono se dá nějak běhat? Shiftem. Já jsem si říkal, že jste nějak daleko. Není úplně hovno, to jsem se nestratil. Au. Nevím bez kam jdu. A, už vidím nějakou budovu, super. Tak, 7 stupňů, paráda. Good. OK. No. Ty vole, chaos level up, no. No, ale pohoda. Jasně, pohoda, vole. Moje prachy aspoň. Pohoda úplně. Každá kačka dobrá. Lepší štíty a tak. Takže zpátky na loď? Pomalu? Zpátky na loď. No, ale dalo nám to nic, super. Potřebujeme s nima dostat nějaké své body, ty vole, kde nějaké... To nedostanem. To nedostanem, to je prostě, to je zbytečné. Jako... Přejednak my už jsme v té frakci Colonial. To je jedno, to můžeme být i v obojích teoreticky. Ale zkusme udělat tak, já nevím, dva skoky tady v tom jejich území, jestli nám to nedá nějakou misi. Chceme totiž misi. No jasně, no, chápu. Možná mají nějaký centrum nebo něco takového někde. Centrum tam jsme teďka byli, ale potřebujeme náhodnou misi, abychom museli aspoň jeden plus bod, jo. Ale tak vezmeme to třeba na 1458. Vlastně a uvidíme. Máš tam se právě odtáčil. Jsou vypnuté zbraně furt? Mhm, yes. Tak, já jsem připraven na skok. Skáču. Jinak zdravím všechny lidi, co se na nás dívají. Na nás tento... Jo, jo, Aleš, vole. Tři lidi. Takže budeme vyjednávat, budeme vyjednávat. A mezi tím to někam namíř. Nebo, jo, to namířím někam, to je jedno.
kurva. Prostě jenom skoč, vole. Připraven ke skoku? Nabíjím. Aha, tak znovu úplně jinám, dobře. Ale vyjednávání se mi povedlo, jako jo, jenom... Hele, a máme plus jedna reputaci. A, super. Takže počkej, neskákat, protože my teďka zkusíme... Vedečko, ten je vedle, někde, tady, už ho vidím. Zkusíme ten hub, zkusíme ten... Skok. Nabito. Jump. Já se uzdravím mimochodem. Mimochodem se uzdrav. A máme tady misi od Bounty Hunterů. No tak jo, 10 kryt, jo, jdeme, vole. Accept. 10 tisíc docela dost. Titán, vole. Jsem destroying titán, ale to je, budeme útočit na verečko. Sice, nevím, co chceme. Titan is the destroyed class starship that abandoned the Vede Corporation 5 Union Standard Wing. Ale nejdřív, zkusíme hub. Jo, zkusíme přesně. Zkusíme si vzít misi. Skipuju. Skočíš to tamto? Už tam jsem. Bario, a jako dohodneme se, že na palubě nebudeš mít zbraň, jo? Dobrá. Takže ty jako fakt posloucháš, jo? No. Já nežím stiku, co? Já jsem takový přežitek starých dob, my jsme byli zvyklí poslouchat. Oni si mnou furt nechtějí mluvit, ty vole, ale... Aby to. Oni si mnou prostě furt nechtějí mluvit. Tak možná potřebujeme víc. Já nevím. Dobře. Tak, jdeme třeba na 704. To je ta mise? Ne. Chceme misi? Přímo? Já nevím, tak máme ji, tak já nevím, co s ním uděláme. Tak počkej, OK. Takže mining site, tady máme nějakou misi. 1792, což je mise... Počkej, pod náma jsem myslel, 1503. 1792 je to ten... Aha, dobré, ok, sorry, jo. Jasný. Ať je nějaká prdel. Nechceme nakoupit nějaké sty, palivo? Ne, máme dost. Kolik ho máme? 13. Máme dost. No, to stačí, skok. Vod. Co? Skáčeme... Teď. A jsou tady VDS-kou droni. Vypni zbraně, jestli jsou nadpnuté. Hlavně mě střílí. A počítej skok. A jak budeš moc, tak skákej. Ty vole, ona to si to nějak zapla, vole. Ona vystřelila. Ty vole. Ale ne, aha. Oni útočí na nás totiž. A možná, už ona nevidím, že by střílela. Nevím, možná že... Nevím. Ale neserem to, neskusíme jejich loď prostě? Jo, souhlas. Hele, disconnect. Loadneme jejich loď. Přesně. Takže... Myslíš si, že... Stargazer bych vzal, úplně dole. Ne, sorry, kecám. Asi Cruiser. Ten Destroyer je až moc příliš velký. Takže Strike Cruiser, jo? Vede Cruiser, no. OK. On už taky velký ten Cruiser, ale ještě pořád ten Destroyer je ještě větší. Takže máme to hotový, heslo do chatu říkat nemusíte. Myslíš to... Stigur 1, 2, 3? Takhle to, co máš do banky? Ty vole, kde mám tu? Jo, já mám tady tak... Jo, wow. Je to taky úplně jiný, jo. No a chceš si to projít, ať víš, jak no, to no teď bude. Se dívám právě. Teď to se mi líbí tohle, to je takový útulný. Mustek je super, ale potom dál je to takový jako... Mustek. Takový... Zbraňařina nalevo, napravo je...
Vědec, dobře. Rovně je teleport. Takže tady je co? Zbraňařina nalevo. Napravo vědec. A inženýrek tyhle kde? Jo, hoď úplně, aha, úplně nejvíc vzadu, jasně, to dává smysl u motoru. Chápu. Ty vole. Ale není to zase tak velký, ok? Jo. Hodně skladového prostoru. Jo, a inženýr... Hodně karga, fakt hodně karga máme. Inženýr je až tady vzadu, jo. A je to propojený jak rovnou chodbou, tak i bočníma. Jsou to dvě chodby, jako, vedle sebe. Tři ještě je nějaká rovná, jo? No jedna ta, taková ta prostřední, kterou vedeš hned z můstku. A potom jako kdyby vedou ještě po bocích, dvě. Jo. No, takže teďka tohle ta jedna, jak jsem v ní já. A potom vždycky úplně jako kdyby u stěny ty lodi, napravo i nalevo je vždycky jedna a jedna. Hele, takže já rovnou beru skedr. A dej boty a já mezi tím jdu teleportovat se a vzít mi se. Proč jsme vůbec hejrovský, tak napadlo? Protože jsme pořád jako vědci. Jo, dobře. Jako vědci. Ale jenom jako. Do not cause disturbance. Ok. Jiný misi, vole, potom. Dáváš mi se? Ty vole, aha. Oni mi furt... Nastrad, vole. Tak počkej, teďka už jsme BD plus 5, jo. No, a já... Ty vole. Neříkej mi, že to je tak na piču, že tady nikdo nedává mise. Neříkej mi, že tam musím jít já, vole. Pojď. Protože jako... Nastrad, vole. Dej mi misi, vole. Hledáme někoho, kdo je... No nahoře jsem, jako právě, tam vypadá přímo ve druhém patře jako ženská, co jako na všechny dohlíží a vypadá, že by mohla napadnout mise. I only serve reputable vede personnel. Ani v baru se zem... Ty vole, co děláš, vole? Vždyť sem vede personnel, ne? Kurňa. No možná, že ten... Vede korp, ty vole, jdi do řítí? Že to je takový zas takový to special. Jo, jak tam taky jakože napřed musíme tak, být. Že by mi nechtěli pro ani pivo, vole, jako jo. Chápeš? Nebo je to na piču úplně, to je jako další možnost, že jo. Cenu traduje, jasně. Ty tak možná oni nemají ještě mise pro to VDčko jako... Jako neserv, ty vole, tak to že ne. Jo, kde? Corporation requires your assistance, accept, jasně. A kde jsi to našel? První patro hned napravo od teleportu. Počkej, kde? Tady. Já vidím. Počkej. Už to vidím. Jo, tam jo, ale ti smrdi nebyli to, ty vole. Za obláčkování, hajzli. No, to ne, ale tam je ten pravý middle misi, ten pravý. Mm-hmm. A ta mise je Reach Cornelia Station a Deliver Weapon. OK. OK. Tak. No tak jo. To je první mise. Tak jo. Tak jdem na první misi, vole. Takže. Ne, na opačnou stranu. Tak kapitáne, označte mi to na mapě. Ty pičo, kde to je, ty vole. Ty jo, to je pěkná loď, to se mi líbí. Kde? Reach Cornelia Station, kde je Cornelia Station, vole? Kde to je? Cornelia Station. To není označení, co? Ty vole, víš, kde to je? Ne. Podívej se na úplně opačnou stranu mapy, ale jako úplně. No. No, tak tam to je. Nahoru nebo doleva? Úplně vlevo. Takže my 1, 3, 4, 3. Máme na to palivo? Ne, my poletíme přes gateu. OK, tak... Doufám, že tady je gatea. Tady v tomhle systému asi není.
Tyba, kde je komunikační důstojník? Tady. Počkej, počkej, počkej. Ty vole, tady není gate? Tady není. Oh, shit. No, takže... Nepomůžeme distress signálu zase? Nahoře, to je blíž. 1.8. No, počkej, počkej, počkej. Tady je gate nahoře, která je 1, 2, 3, 4, 5 skoků. A distress signál je... No. Nahoře. 1, 2, 3, 4, 5 skoků a pak do toho bude kolik? Ty vole, to se budeme vracet jak kundy. OK, tak udej prostě směr. Hele, já bych napřed splnil asi tu základní misi, ty vole. Zkusíme, tak prostě jdej směr. Takže máš ho tam. Už naměřuju. Pane Bario. To se mi fakt líbí zvenku to, to se mi fakt zvenku líbí. Skok. Skok. Takže vyskakujem. Mhm. Pohodně. No a další, pojďme, pojďme. Můžem. Už vlastně jsme zjistili, co jsou třeba ty oranžové kroužky do Harbor a podobně, napravo od nás? Oranžové kroužky do Harbor, to... To jsme nezjistili. A nemůže tam být třeba další mise nějaká? Neskusíme to? Může. Může. Tak to potom nasměruj od dalšího skoku. To vypadá, že by tam totiž jako by teoreticky mohlo být nějaký něco. A zajdeme si asi jenom dva skoky, takže by to mělo být hodně max. OK, máš to nasměrovaný. Dobré, tak to skipni. Je tady někdo tady je? Někdo tady je, no. Chce po nás něco? Zatím nic. Tak já poletím trochu dál od něho a mezi tím počítejme. Už se počítá. Tak. Až budeš připraven, tak můžeš. Ta loď je fakt dobrá, tyjo. To se mi fakt líbí zvenku. Jo, jo, souhlas, ty vole, to křeslo je krásný. Jump. Jop. Yep. Au! Hej, vole, běž tam. Statická elektřina? Tak ti to ubírá? Ne. Prdele, hej, vidíš, že jsem teďka obral život? Jednak z ničeho nic? Co na to říct? Co na to říct? Vyskakujem. Jo. Pojďem. Vede security, to je náš. Nezvyk, co? A já jsem zase nasměrovaný. A já počítám. Hele, když si budu chtít uzdravit, tak to je... Tady, jo. A když budu chtít skafandry, tak ty jsou sakra kde tentokrát? No, kde jsou skafandry? To je dobrá otázka. Až ty vole. Ty vole. Kde pak máme skafandry? No, v každém případě jump. Jo, jo. Takže co, co za talenty, jo? Turet. Pojďme najít skafandry nějakou lidí. Děkuji. A life support, tady. To je pěkně daleko, ty vole, na piču. Takže doleva... jo. Přes brněho důstojníka, no. Tady, ano, a doprava, a když tak tady. Ale nezapomínejte, že už si můžete rozdělit talenty, jo? Jo, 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 už ne. Vyskakuju. Ne, vydrž. Ale vyš, to vlastně můžeš. To je tady. Planeta. Jenom planeta, dobře, tak se mi podívat. No, mrknem na planetu. Planet. Bude zima? Ale 95 stupňů.
docela v pohodě. To je věžka, ty vole, nebo co? Ne, není, ok, škoda. Jo, enter structure. Tak, co pak tady máme? Jo, lidi tu jsou, dobře. Kulatý stůl, dobře, pojď sem. Ne. Ne. Jo, pivo, pojď sem, pojď sem. Misi, jako misi, ne pivo, misi. Potom. Barry, chceš pivo? Ani ne, já hledám ten teleport, zase ho nemůžu najít. Furt rovně od toho, od mostku. Do you go to see you in harbor, stock up, so please grab some port, I'll take load of and Spartan, Kremets could help me. Jo, jasně, to že ti pomůžeme. Herodes, accept, dobře. Hele, máme nějakou misi tady. Super. Sensor repair. A řekl bych, že ta misi je jako někde tady. You could retrieve the sensors. Ty vole, tady je teleport. Spread out around the perimeter. Okay. Takže prostě máme nějaké senzory, které jsou tady někde venku asi a v obrady. Tady další, ty vole, počkej. I work for the Grey Huntsman Bounty Agency. Ty asi na to ser zatím, na ty Bounty Huntry. Okay. Jste venku nebo jste šli do baráku? Jsme baráku. V tom baráku. Dobře. Já jsi nahoře, dobře, tak proskoumí nahoře. Tady je hovno. A já si půjdu pro ty senzory, ty vole. Asi pro mě jsou totiž asi ven. Napiju se piva, počkej. Drink. Ok, tak jdu ven. Drink. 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 Už nic nevidím, takže můžu jít. Ty vole. Pick up senzor battery. Vytahuji baterky tady z těch. Ty jsi tak, takhle rychle, jo? No tak ty vole. Jsi byl nahoře teďka, ty vole, nesr mě. Stigur, vole. Tady z toho nic vytáhnout nejde, vole. Ne, tak už to mám. Jo, ty už to máš. Takže ještě, vole, ještě jich potřebujeme víc. Ještě víc, vole. Já jdu tuhle stranu, ty běž na druhou. Okej. Okay. No, jdem zde. Teď nic nevidím, jako jo. Protože jsem ožralej, ale to je v pohodě. Ale nemám nahoru ty vole jako třeba, aha, brightness na 100%, tak proto jsem nic neviděl předtím, škápu. V který hře tak cheatuješ, vole? Už to chápu, proč jsem předtím neviděl, a vy jo. Tady mi nabízí, že a, mám vstoupit. Je, ty vole, asi umřu, panové. Že můžu vstoupit k těm žlutým šedým nějakým. Běž pryč, běž pryč, běž pryč, běž pryč. Komár, ty vole, jeden. Velký, zastranej, komár, pí... Nech mě bejt, nech mě bejt, nech mě bejt. Au, au, au. Ah, dobrý. Tak ten umřel. Jinak tady jsou všechny senzory, jo, Stigu, když půjdeš jako... Jo. Snažím se tě najít, ale... No prostě... Jsou na opačné straně mapy, vole. A je tady komáru jak zastraných. Já jsem ožralej, takže nemůžu se trefit do nich. Ale běžím za tebou, ale víš jak. Stigur běží, chápu. Je tam jenom jeden ten komár, ty vole. To se, no jasně, když myslíš, vole. No, tak nemyslím, vidím to na skeneru, vole. Tak až pojď sem, jo, říkej mi něco o jednom komárovi, už jsem zabil tři, vole. No tak ti jsou daleko, ale. Tak, třetí baterka. A tady celé hnízdo, vole, hlavně. O, čtvrtá baterka. Jdi do piče, jdi do piče, jdi do piče, jdi do piče, jdi do piče.
Stryček Stigur ti pomáhá, vole. Dík. Tak, můžem pryč už. OK. Už jsem sebral baterky. Počkej, vydrž. Nepůjdeme dál? Já bych možná dokončil quest a potom možná dám další, víš? No však jo. Třeba... Tak běž. Ten další quest může být třeba jde dovnitř, víš? Tak jako tam nechodíme zbytečně dvakrát. Běž, dokončit quest. Takže jdu zpátky do toho. To bylo nebo někde? Odstupu? Ty vole, nevím, ty jsi... Nevím. Ne, ty jsi vzal. Jo, tak jo, nalevo, já vždycky chodím doleva. Ale tak pro tvoji informaci do tady toho hnízda nejde vít. OK. OK, tak tyhle dva to nejsou. Tenhle ten mi nabízel vstup ke šedým huntsmenům. Bounty Hunter, že? No. To asi ještě asi nechcem. Kurňa, kde je ty vole Stigu ten questář? Jo, že to sebral, ale on nic není Stigu, vole. Jak tam Borec sedí na lavičce, tak ta postava vlevo od něj. Na lavičce tady sedí jeden a na trader. No a ten trader... Počkej, mission. A, OK, dobrý. Mám to. OK. No ale pořád je ten Harbor, čověče, kulatej, žlutej. No, však, jasně, no. No, čím chci říct, že jako teoreticky by tam teda jako ještě nějaká mise měla být. Tak pohledejme. A neužili to byl ten... Jako, že tady může něco dělat. Bounty Hunter. Četuji, můžu k němu jako říct, že vstoupím. Jestli třeba zadá pak nějakou misi. No oni právě nám zadali misi, jo, ale... A jo, ty vole, pojďme do toho, bude sranda. Tak já s ním promluvím. Bária nás, vole, dostane, vole, k lovcům odměn, vole. Do you agree to the terms? Tady má nějaký termsy. Hlavně to přečti, jo? Než to podepíši. A ty malý písmenka, Bário, vole. Ty malý písmenka. Nestačí jenom yes nebo no? No a jsme to máme jako zhodit, když to jako nám řeknou, že jsme si obsahli. Chápeš? Jasně. No. Má divný přízvuk. Tak jsme u Great... Huntsmanů. Jupi! Await notices, ok, tak musíme čekat, no. Jo, však oni nám pošlou, jako že máme něco sestřelit. Pošlou e-mail, jo? Ne, to přes ten longrange.com, vole. Tak já okay. se zkusím dostat do lodi. Jo. No pojďte, už tady na vás striček Stigur čeká v lodi, vole. A než přijdete, tak si bude striček Stigur zapálit, jo. Už zás, ty vole? No jasně. Jsi nějak rozhodl, vole? Ty vole, proč ne? Dobrá otázka, no. Ne, zase naopak. Jo, třeba tak. Ne, zase naopak, kurva. Nikdy netrefím z toho teleportéru, ty vole, do slaného. Jo, už to dokonce namířil, tam ty jsi rychlej, vole. Já jsem nic nemířil. No tak jako, okej, okay, vybral. Sorry. Já
Já jsem mířil. To lidi pomalu. Já mám namířeno. Já jsem sice skočil, ale doufám, že jsi nebyla plný těba. Ne, já jsem totiž jako nějak nepřemýšlel, dal jsem skoro, že si neuvědomil, jestli se... Já bych křičel. No právě bys to nevěděl, protože by tě najednou zmizel teleport. No ale tak ta planeta nevypadala špatně, že jo. Pokud máš rád, vole, obratlovce, tak úplně v klidu. Asi byste chtěli, abych to přerušil, že? Už jdu. Tady nic není, ale to rovnou mířím. O, jako, dobře, beru zpět, je tady hodně min. Nabijím. Jak si, když si to vidíš, Jezeku, ale všimni si, jak si Stigur podupává nohou. Jo, tam dělá. No makejte. Nebudem skákat třeba nebo něco? Jo, jump. A už víš, proč si podupávám? Ne. Asi nějaký tik. Takže... Domluv to, no. Kurva, nemám tady vědecký... Co? To není dobrá hudba. Hudba je v pohodě, vole. Jo, dobře. Takže kam to chceme? My chceme do... 1, 3, 4, 3. Okay. Komunikace... Ty vole, kde naskakuje komunikace, ty vole? Ty vole, já nevím, kde naskakuje komunikace. Jo, tady u mě, ty vole. To je v prdeli, ty vole. 1, 3. Je to lepší než předtím, ne? Že to máš všechno jako blíž? No jasně, ale nemám vědeckýho důstojníka, chápeš, vole? Takže si to nemáš musím... Nemáš sice na dosah tentokrát atomovou bombu? What? Co? No to je hrozný. Stejně ji nemáme, že jo? Tak, počkej, už to jdu nasměrovat. Takhle se musím úplně otočit. A tato lidi trochu pomalejší než ta předtím. Otáčení. Tak. Je fakt, že ta naše první loď má trochu více manevrovatelnější. Pojď. Jo, to je nákladák. No dobře, si představit ty zisky, až to naplníme a někde to prodáme. Představit si umím samozřejmě, zisky vždycky, že jo? Tak, skáčem. Jo, to pěkný skok. A máme to pak hned pod sebou, no paráda, ty jo. Pak, že to daleko, ty vole. Kouříček. To skipnu hlavně. Počkej, já si teďka přenastavuju ten, ty vole. Přenastavuju si... No to... Protože pokaždé, když vypadnu z full screenu, tak se přeruší zvuk té hry. A... Tak, neskakuju. Tak, ty vole. Tak dva skoky, pojďme. Oni zase to pojď. Otáčím. Pořádná hudba, pořádná loď, tohle je úplně Battlestar Galactica, vole. Můžem skákat?
Jump. A jsme v neutrálním prostředí, ok. Jo, jo, ale ještě Sofine, to jde hrát na virtuální realitu, přesně tak. Jo, jo. A odpovědě, ne, nema, máme tady od Bounty Hunterů, no. USS, USS Capalius, 18 000 kreditů. Nás porazí, no, tak dáme to. Počkej, je to proti komu? Je to Defectors from the Colonial Union, takže jsou to jakože, okay, to jsou přece... Jo, akceptně to, že jak savenem hru prostě a tak. OK, akceptováno. Savení hru. Znáš nás. Nemůžeme savovat ve warpu, takže vyskočím z warpu. Oh a... shit, minové pole jak svině. Jinak řečeno, jsme úplně uprostřed minového pole. Tak hlavně se nehýbat a nedýchat a nepříkat, vole, kdo příkne, tyhle toho zastřelím. A nebo vlastně nebudu muset, protože stejně zebnem, vole, jako. Ale, tyjo, ale pojď sem, Sigu. No. Pojď se nahoru. Tam, tam, tam. Kam nahoru? Tam. No a co tam viděli, jako vidím? Vidíš naše dvě krásné zbraně? No tak ty jsme měli předtím taky, no dobrý. Ale neviděli jsme na ně, dívej na ty. Aha, jo, takhle, to je úžasný. Tak. Já jsem připraven na skok. Jo, hele, pozor, no. Počkej, stop, neskákat. Nad náma... Je ta obrana, nebo co? Je ta mise. Máš save-nu to? Save-nu to mám. Tak označ mi, prosím. 1804. Jo, musím se na ní namířit. Takže, počkej, namíříme. A budem bojovat, takže chcípnem. Takže, počkej. Prostě, Stigu, ty poletíš ke zbraněvému dostojníkovi do hlavního... Tak já jdu hledat zbraňový důstojníka. Napravo. Kde se nám dávají ty skilly? Tab a přes tabulátora talents. Já už jsem to našel, děkuji. A tam si nakonec šipečkou dáš svůj, prostě ten, toho svůj klasu. A ne, sorry, chci kubat to doleva. To už jsem zjistil. Teď to bude blbý, no. Teďka to bude podle mě hodně o tom hraní s tím kulantem. Bario. Protože teďka jako budeme střílet a tak a bude nám všechno se přehřívat úplně šíleně. Celá loď. Takže, já jsem namířen. Asi můžu skákat, jestli se teď povolí. Jo, pojďme. Ještě momentík, já si nahodím tyto zdraví a tak. Jasně. Ne, nenahodím, já už to mám nahozený. Jasně. Takže jumpuju. Takže. Skipuj a běž do zbraní. A já budu manévrovat jak svíně. Já můžu skipovat odkudkoliv, takže jdu do zbraní. Ok, jsem počkej, a tady toto je main kanon. Ty jdi do té main samozřejmě. No. Takže... Asi nemám vypínat žádný zbraně, co? To ne, ale můžeš pak rychle vypnout science lab, abychom měli energii do jiných. Takže vyskakuju. Jo. A je tady, takže... A jde po nás? Jde po nás. Oh shit. A do štítu jde hlavně energii, Bario. Chápeš. Proč neutočit další dvě věžky? Kdybychom je neměli, ty vole, nebo co? Dobrá otázka, na kterou vůbec neznám odpověď. Možná jsme daleko. Běžím, dobrýš. Dobrá rána, vole. Tahle 2 km tady. Sníž nás. Pojď. Aha, to je totiž, ty vole, taková šuntka, ty vole, malá. Brokovnice jenom. Musíme být 2 km blízko, okej. Okay. Pojď, teho, jo, dobrá rána. Pojď do něho, vole. Vidíš to, jak to střílí, ta naše šunka? Oh.
Tohle někdo mě tady zastřelil na můstku. Oni se asi bordují, ty vole. OK, jdu. Ne, dobrý, ne, ty útoč. Dobře. Ale killed by screen, tak asi... Aha, ne, to ti buchla jenom obrazovka. Mě buchla obrazovka, buchla mě přímo do břicha, jako. Zasraná obrazovka. Dolů. Já vím, jsem úplně přehozený, jenom sorry. Vidíš? OK. Vidíš? Dobrý, vidím. Je to strašně vyrovnaný boj, ty vole. No. No jo, se dívej na život, ty vole. Ty vole, hudný tady. Čtyřka je hasíča. Hasím. No a ještě poslední rána, ty vole. Už. Pojď, vole. Ale já nemám... Aha. My jsme asi možná totiž... Dolů. Já nemůžu nic dělat, vole. Ty vole, my jsme no, to... Jsme naborovaní. Jo, jsme mrtví, vole. Tak nic. Takže ještě jednou. Protože nás bornuji a... Utíkám do toho. Mám takový návrh, že bychom si vzali skafandry ještě předtím, než to sem skočíme. To je mi nápad totiž. Tak loď. Jsem nečekal, ty vole, že... Ukradli nám loď. Myslíš, že se musím jakoby... Ty vole, jako game over in... Tak jako fakt nám ji ukradli, ty vole, jak to, že nám ji ukradli, já na té lodi furt jsem, ty vole. No, ale... Ovládli nám loď prostě, jako, stejně jak můžou ovládnout jim, že jo, přes obrazovky. Asi. Loudní to prostě. Aha, ty nemůžeš. Aha, tak. Ty jsi živej, takže to vlastně nemůžeš loudnout. Výborný. Nechci třeba chcípnout, vole? Jo. Takže... No a nejdůležitější je, že si z Kvigu nezapnul červený poplach. Tak to spoznal, vole. Okej, můžete mi nadávat. Tak pojďte. Hele, a já jsem se rozhodl, že to nechám tentokrát na Saxe. No a ty budeš dělat co? A budeš sedět v křesle? A já si vezmu ten... Jakmile... Nebo můžu být výpon specialista, jakože bychom třeba... Ale to asi ne, ta energie je strašně důležitá. Já tomu úplně robotovi nevěřím. Jdu si hlavně pro skafandru, vole. Tak, kde jsou skafandry? V life supportu? Kde je life support? Ano, od zbraňaře dík. Od zbraňaře? A doprava? A rovně? A tam, ano. Běž tam. Nic se nechce pustit do hřnic. Já tu jsem, to jde. Určitě. Dáváš správně heslo? Dávám, ale asi je tam robot místo mě, nebo něco takového. Počkej. Ty vole, jo, sorry, promiň. Tak pojď. Pojď dovnitř, promiň. Ty vole, poslal. Jsi se překlikl. Ale je divný, že bod místo tebe se jmenoval Herman, jo. To je divný. Hele, takže máme namířeno. Je třeba rozdělit body, jo, jako jen tak mimochodem. Však už jsem si dal, ty vole. No tak já to říkám jako všem, jo. Třeba já se musím ještě najít. Třeba sobě. Třeba sobě to řekni si bude, no? Takže chceme turet, jo. Turety, scientist bude... Hmm.
na ty... Yes, no tak nevadí, nebude nás léčit teďka, no a se nějak dělat. Okej. Je pomalý a k ničemu. Hele, víte co ale, jako já teda řeknu jednu takovou věc, jo. Ne. Nechcete napřed zaletět na to Cornelia Station, tam dostaneme prachy, splní... Ne, nesplníme misi. Okej. Okay. Ale můžeme to zkusit aspoň teoreticky. Že bychom si třeba koupili lepší štíty nebo lepší reaktor. No, přesně tímto stylem uvažuji. Že by se nám pak líp bojovalo. A stejně nemáme teďka tu misi. Máme. Nemáme. Bounty. Wanted, USS Capalius. Sorry, vole, sorry, Hirožiti. Mám někde zbraně zase, ty vole. Kde je skrinka? Kde jsou skřínky zase do piče? Tady. Tak. Inventory, equip, vole. OK, už se vracím, vole. Už je to označeno na mapě? Ty vole, už 2 hodiny, teda. Zase mi vypnu, chápu. Úplně na druhé straně. Jump. Takže skipujem. Ty... Jsme mrtví, chlape. Nejsme. Nebo já se snažím zdrhnout jako jo, ale jsou tady 3 CUčka. No tak zdrhej to, přežijeme. Jim utečeš. Bária počítá už určitě. Počítá, no. Připravím k jumpu. Zdrhej jim. Zdrhám. Jo, pojď, ty vole. Jo, ty úplně v klidu. Byli daleko. Hlavně tahle lodi krásně rychlá. Ale divím si, že presi, teda, že Saxa nezačala střílet, vole. Začala. Střílela. Jo? Jump. Že nám to nevzalo žádnou tu... Co? Žádnou... Reputaci. Repku. No, se netrefila. Maka, to je trubka. Volty si čau. Posádka Ezakiel, Stigur a Bária objevují nové světy, aby je mohli zničit. A zachraňují je. A jo, vlastně zachránit. Jsem si řekl. Osvobodit taky. Vyskakuju z toho. Tak, zastav. Dívej na to. Objective completed. Takže, co máme? Miliarda asteroidu tady. Deliver, jo, hele, takže skočíš na tu stanici? Jo. My máme málo energie ve štítek, že jsi tak málo Co se stalo, vole? Vypl se nám Bario? Důležitá věc, je tady to horní. Jo, to je teplota reaktor. Přichladím. Ne, teďka už to chládne samo, jo. Jsem si říkal, že to vydrží, jako a ono ne. Ten coolant bych jako nechal do boje, no, jenom. Ale používat ho. Tak, já jdu na stanici, jsem na stanici. Wow, to je pěkná. Však se pojď taky stiku podívat, to je pěkná. Mě bude zas hodinu trvat, než najdu ten, ty vole. Jako je tato loď taková nepřehledná v tom zápalu. No. Zámůstčí. Co jsem si nevzal? Skener jsem si nevzal. Takže si jdu pro skener. Jo, pojď na stanice. Se pojďte podívat, ty vole. Co je velká? Teď budu hledat skřínky. Ale hodně velká. Jsem nečekal. Je pivo. Ty vole, Zaku. Quest. A jo.
No jo, chápu. Ty vole, hledám, ale je to fakt velký, fakt že velký. Do, kde jsou skříňky do prdele? Ale kor... Jo, už jsem našel. Scanners a tools. Aha, tak... Tenhle chlapík právě scanners a tools až na to, že nemá žádný scanner. Chápu. Dobře. Tak jo. Čiko. K zbraní. Wow. Tak tady asi už nic, chápu. Připadám si trochu divně, že tady jako jediný chodím ve skafu. Nejsou ve skafu. Jsem tady prostě novej, no chlapci. Prostě jsem tady novej. Fakt velký, ty. Vůbec nevím, kde jsem. Ty vole. Co vlastně hledáme? Počkej. Albina Burton. Cargo Bay. Dobře. Hledáme nákladové... Kdo to tam je? Kdo to tam je? Po kom střílím? Po mně ne. Ok, tak nic. Albina Bay v Cargo Station. To tady ten prodává mravence nebo pavouky normálně, ale mrtvý jako uzený. Mňamka ne, vole. Fakt, že jo, ty. Maso z drona. Z drona? Marinovaný píseční žraloci. Já to bych si dal radši mravence, ty vole, než drona. Čet ví, co to je za drona. Čus. Ty vole, to je teda mindfuck tady tohle. Teda. To jsme vlezli do nějakého wow. Do nějakého reaktoru nebo kam, ne? Bario? Za chvilku jsem zpátky, jo? Lékaře! Zavolejte lékaře! Hlavně to nespouští tam nahoře, jo, ten reaktor? Ty vole, to je drsný. Když budeš opatrnej ty, ale možná můžeš taky? Nepůjdu, já bych určitě nevylít už potom odtamtud. A jsou tu dveře. Ty vole, vůbec nevím, kde jsem, to je fakt obrovský tohle. Šel jsem nějakýma dveřma. Zase Hansmeni, jasně. Já jdu pryč a budu předstírat, že vůbec nevím, kam Ezek šel. Našel jsem tu nějakého Hansmena prostě, no. Šel tu strašně ty vole červený neony. Mega tyba, tato stanice. To je mnohem větší, jak ty předešli. Enter mine cargo hold. No, tam běž, tam ten úkol. A najdi tam tu ženskou. Ty vole. Objektiv completed. Zbyl ty stegu? No jasně. Super. Wow. Miliarda lidí, ty vole, škoda, že nikdo nedává úkoly, vole. Nějaký svetovaní chlapci, ty vole, okej. Okay. Nedá nám třeba nějaký další, když s ním pro... Zkouším. No. Neblbý.
Oh shit. Oh. Došel mi jetpack, ty vole, v půlce skoku. Vůbec nevím, kdo jsem, chlapi. Dobře, chápu, tudy asi ne. Dobře, asi miliarda, ty vole, různých lidí, s kterými se můžu početovat, ale nikdo mi neříká nic nejmalýho. Jinak jsem koukal, že tam máte volný body nějaký zase v těch skillech. Napravdu. Dík. Ty vole, asi někam skočím, bych umřel, protože vůbec netuším, jak se odsud dostat. Aha, ne, tam to dveře, ok. Takže tady jsme úkol splnili, jo? Ani tady není. Ezekiel, čau! Tam nechoď, tam ani nechoď, tam ať se nevymotáš. No ani zase jdeme do píči, o co ty jo? Kudy? Pojď za mnou. Třeba. Jako s touto stanici si fakt vyhráli pěkně. Ale... Jakby to nějaký úkoly spíš, no? Tak, našel jsem teleport, jdu na loď. Jo, jo. To jsi šťastný, Bary, ale... Půjdeme nakupovat, nebo půjdeme na tu loď ten dřív, nebo... No hele, máme 11 000. Nákup tady zkusíme, že jo? To může kapitán, jenom. Něco malýho bychom možná mohli, no. Palivo. Třeba malý palivo, třeba. Máme 6 kapsulí paliva. Ne. Tak, kde pak jsou... Hledám skafandry, víš? Ne, to asi nechám, jako proboj se to vždycky hodí. OK. Tak, aha, tady není trading, super. Tady není trading. Takže musíme na 1990 podle. No to si vyřiď, Tygu. To si no. Naplánuj. No nic, tak... Tak jdeme bojovat, no. Tak to označ, no. No, už je to označený. No jako... Aha, máš zaspávat. Pane Scotty, vyvejte nás. Sulu. Teda pane Sulu, ale. Strojovnu. No, Scotty, tak... tak, pane Scotty, jump. Jump už probíhá. Tak, skoukneme tam? Ne, ok. Ne, ty vole, 3 skoky. A paní Uhoro, vy se běžte převlézt do něčeho pohodlného. Tohle, to si jako spíš vyříklíte jako v kajutě. Ne tady mezi posádkou. Ty vole, tady někdo dává odběry na YouTube. Pěkně. Ti někdo dal odběr na YouTube, jo? No, já to mám nějak před to, vole. Mně se to nějak podařilo, vole, to jako chápeš, jo? Prostě, že to ne. Mám jako, nevím co, ale prostě funguje to tak nějak, jako. No, prostě dobrý, jako. Skip. Se zrovna dívám na svoje odběratele na YouTube. Skip. Ty vole, leď. Pane Scotty, Sulu, všechno. Kde to je? Označ to. No ty to máš označený, ty vole. Aha, pičo, vole. Doprava, toč to doprava. Jo. Energii do štítu, pane Scotty, energii do štítu.
Já se otačím pomalu k svině, ale... Hlavně počítej, energii ještě do něčeho. Ne, dobrý, v pohodě, úplně v klidu. Za chvilku jsem tam natočen. Připravit. Jump. A bíjíme ještě. Aha. Jump. Ještě bíjíme. Aby to. Jump. No. Ale sekli nás. Ale lehce, ale. Škrábli lehce úplně, ty vole. Tak jako 75 bodů, vole, integrity hulu, mi nezní jako lehce na škrábli. Víš, kolik to bude stát ta oprava? Kolik? No moc prostě, to je jedno. Skip. Ještě čas, ještě nemáme. Aj. Ještě nám to nenaběhlo. Ale my neletíme do opravárny teďka. Ne, letíme bojovat. To je rozumný. Tam, kde jsme chcipli. Jo, Stegu, nezapomeň to savenout zase. Ale prosím tě, save ho. Ať nemusíme po té kolonial stationě běhat zase znovu. Chápeš. Ty vole, mě tady nenabíhá skip, jako jenom tak pro vaši informaci, jo. Pořádně nenaběhl skip. Pojď, někdo sesadil z pozice kapitána. Ano, tak já se tady sednu a celou druhou při kapitánu. Tak. Nejsi lepší, vypadni. Jste nejslabší, máte padáka. Ty fakt nemám skip, ty vole. Kolik ještě skok? Kolik, tři? Dvě. Aha. No nic, to si zapálit, vole. Ty to zatím nasměruj a já to uložím potom. No nemůžem, že jo, jako ve skoku. No však, než skočíme no, tam. Je to výborná hra, ty vole. Takové málo obsahu asi, no, zatím. Jinak je super, jenom toho obsahu by to se pokolíče. Mně teďka přišlo, ty vole, že EVE Online, znáte to? Jasně. Bario. Nehrál jsem, ale znám. Takže ty vole vydal nové data, ač vole, tak přemýšlím, že vole... trošku jako osvěžím Stiguriu. No, to bude asi docela náročné na můj komputu. To si nedám. No, tak... Tak to doufám, že dám. Doufám. Mně padají ty XCOMy 2, ty vole, to je nehratelný, ty vole. Mně to taky padá. Ale jako, ne, že by to padalo furt, vždycky tak já nevím, po hodině a půl, což se dá vydržet, jako. Vlastně, pokud to nestreamuješ, vole. No pokud to nestreamuješ, no. Ale je to teda luxusní, ty vole, jako. Je to těžký jako kurva, ty vole, ta hra. Už jste z toho jumpu venku? Ne. Nic neslyším totiž. Říkám, že ne. Deset vteřin. To má ještě půlku cigára, ty vole. To zvládnete, kluci. Kapitán vám věří. Jedna vteřina, žádná vteřina. Minové pole, jasně. Jo, pohoda. Nasměruj to a uložíme to a jdem na to. Nasměrováno. Hlavně, než je vydržet s jumpem. A proč my si neskusíme sestřelit nějakou minu třeba? Ale můžeme, pojď. Výborný nápad. Počkej, já to napřed sejvnu. Napřed to sejvnu. Pojď ke zbraním doprava a koně můžem? Na ty Počkej, si já sestřelím něco, vole. To je, tady to je. Plazma turret, vole.
Máš to savenutý? Vydrž. Savenu to. Tak a asi jdu se střelat dole. Výborný nápad. To jsou krásné obláčky, vole. Vy nestřílíte? Ještě ne. Wow. No vy skáčete, vy se zmítí, vole. Tak hop, jeden. Minuta 37, jo? Můžeme skipovat, takže já jdu do... Vydrž, já tam nejsem. Já tam vůbec nejsem. Takže... No, taky nejsem. Ale Pušeliš. Teďka hlavně nevím, jak se mám dostat z... Pojď, Bario, já tě dovedu. Tady... Z toho ne, ale z toho ovládání tý zbraně. Perko. Jo, dobře. A já jsem připraven. A uvidíme, no, snad to půjde líp. Takže já jsem v brokovnici. Vyskakujeme ven. OK. Tak. Oh, shit. Úplně na opačné straně, Strašně blbý. Ty štíty nemůžeme v engineering třeba nebo něco? Nic? Štíty jsou v podstatě... Štíty jsou s rezervou. A nic je nezatěžuje. No ale aby se obnovovali třeba. Just a idea. To nevím, jestli takhle funguje, no. No ale Saxa zatím střílí dobře, ty vole. A ty nestřílíš vůbec. No však jako jsou daleko, ne? Běžte to do zbraně, to je lepší. A jinak už máme jenom 3 fuel kapsule, jo? Tak bych doporučil, jestli to přežijem, takže bychom někam... šli koupit benzín. Cílej vole. Potřebuju níž být. Jsou vysoko. Tak musíš říkat, vole. Potřebuje... No, já se snažím, vole, to trvá jenom. Hele, tadyhle bouchla Saxa nebo kdo. Hele, víte co, ty vole? Já jdu bordovat. OK. Tak kde je příkaz na boarding? Bottom. Blok, ty vole. OK, tak potřebujeme štíty ještě vlastně, aha. Au, umřel jsem. Aha, oni nás bordují totiž, no. Tak nic, tak ještě jednou. Killed by Stigur? Ne, určitě ne. No co tady píšou? Určitě ne, ty vole, to. To je zřejmě nějaký nepřátelský kapitán, který se shodou okolností jmenuje taky Stigur. Jaký jsem tu? Tyve, proč ty šíty sakra nenabíhají, ty vole? Nabíhají strašně pomalu. Oni mají podle mě asi... Asi jsou prostě blbé štít. No. Takže vracím se k... Mám pocit, že jsi byl do hlavní gany. Jdi do hlavní gany, tam jsi byl mnohem lepší. Ty, ona je dobrá, ty vole, v té hlavní ganě. Není, fakt není. A bottom day repeal enemy spíš. Příkaz. Kvůli boardingu. To mi pomůže vždycky krásně se otočit, to je super. Wow. Nicméně ta loď je skoro mrtvá od pohledu. Teď boarding. Příkaz.
A trefě, a trefě, vole. Super. Snad tam udělají nějakou škodu, vole, a my jedem. Jsou u nich, ty vole, to je zase nějaká pičovská loď, ty vole. To střílí... boti? OK. Ty vole, bylo jich moc, ty vole. Au. Au. Ty vole? Co se s nima stalo, vole? Kali. Aha, to se stalo s náma, vole? Už nás zase bordujou, ty vole. To jsem já, vole. Ne, všechno jede, vole, co se stalo, ty vole? Tady nějaký zakouřený. Ty vole, jdou do nás jako prase, ty vole. No, ten Stigur byl kouřit. Zakouřil celou hlubu. Ale Stigur už tady nekouří, vole. Au, jsem chcípl sem. Ta byla mě obrazovka, vole. No, to nám nejde, no. Tady ta loď je snad už zničená, ta nepřátelská. Není, ne, není, není, střílí po nám. Podle mě nám vznikly senzory nebo něco. Víš? Jo. No. Jo. A teďka se něco stalo. Game over. Dvě minuty. Tak já si, teď si jdu zapálit já. Takže, něco mě říká. No. Že ještě nejsme zralí na to, aby jsme byli členy Bounty Hunterské ligy. A jako asi možná jo, ale měli bychom a nebo, vole, takový ale, jako na to, menší věci, jako jedna mina, co? Třeba, nebo pak něco. Pojďme, vole, pojďme si dát tu těžkou loď, tu druhou od vedečka, tu pravo. To je, vole, tanga k svině. No. To nám to musí být. OK, akorát jako... Je velká k svině, chápu, ale s tou nám to musí jít. Dobře, takže... Budeme vítat a budeme bounty hunterovat, vole. Takže UCS, loď se bude jmenovat jak? UCS... Vole... Plon, ne, vole... UCS bomba. Bomba. OK, takže máme... Ne, UCS nasrad, UCS nasrad, vole. UCS nasrad. Budem, vole, představ si, že tam někomu přiletíme, pane kapitáne, vole, tady UCS nasrad, vole. Hele, a já se zeptám, nechceš... Ne. Dobře, UCS nasrat. To nevím teda. Takže UCS nasrat je ready. Ale víš jak, v důstojníku, kdo na nás utočí? Nasrat, kapitáne! No. No. A máš pěknou hlavně výhled, vidíš to, co tady máš, vole? Koukám, no, teďka ty vole, kde zase co je všechno, vole? Tak důležitě věci tady, no a potom... Engineering... Engineering je tady a z engineeringu se jde, ty vole, až do 50 pater, vole... Ano. Teleport... Hele, ty víš, kde jsou ty mise? Budeme brát mise? Jo, budem, pojadu prostě do dvojky, tam někde ten bounty hunter najdu. Berem ho prostě, ho najdu. Už tam dám. A fakt chceme teda Bounty Huntera, jo? Jsi si jako ale... jistý, jo? Prostě. Ale tak nejsem, ale tak... Hele, a já mám nápad, hele. Já mám nápad. Co kdybychom teďka ze začátku udělali pár misí? Equiply loď.
Jo. Jaké mi se chceš dělat dva? Tady nejsou žádné, že jo, pořádně. No pro to VDčko. No, kde to bylo, ty vole? Tady to bylo, jo. Okay. Jo, a jako až potom. Potom. Tak máme jednu, víc tady myslím není, že? To je zas ta... No. Completed, vole, co? My jsme splnili quest, ani o tom nevíme. Asi. Jo, to zase, takže zase máme reach, to je na station, aha, na stradlo, okej. Okay. Jo, v pohodě. Už jdu, no. Tak, Cornelia Station je na druhé straně galaxie, že jo? No, to je velký jak svině, to bylo. Ale hlavně, tahle loď má, vole, má autoturret, takže potom chceme koupit, vole, autoturret. Že máme dvě místa pro autoturety, víš? Takže můžeme mít, ty vole, palebnou kapacitu jak svině. Pokud, hele, pokud na to máme prachy, tak to koupit hned možná. Běž na to podívat. Já můžu pilotovat odsud, aha. Mrzný. Tady dole. Já nukleární, aha, ok, jde. Počkej, kde je to? Tady. Tady. Máš to tam. Auto tady tu zkusím. Automated Railgun Turret. Kup to, vole. A jestli máme na dvě, tak kup, no nemáme na dvě. Ty vole, ale těsně, vole. Ah. Tak aspoň kup aspoň jednu a potom koupíme druhou. Takže to je kvipní, no? Máme v kargu nějaké weapon parts. To je ta mise. A... Tak, máme jednu autoturetu, dobrý. A pak si koupíme druhou. Označ mi prosím to, jenom. Jo. Co? Co je dobrý, že jsou tady cedule na zdech, že se člověk podle toho může orientovat. To jo. Takže počkej, počkej. No a teďka teda se potřebujeme dostat do Cornelia Station a tam se dostaneme jak, ty vole? Zase nějakou tou, jako předtím. Takže nejbližší je tady. Taky, už tam namířu. Tak, letíme no. Hele, počkej, víš co, počkej, vydrž, já ještě koupím full. Jo, dobrý. Já ještě koupím full. Ne, tady, Automated Trading Station. Brose Goods. Coolant máme plno, full capsules. Tak, to máš? 50. Jo. Piča, ty vole, my budeme možná potřebovat na ten jump. No, uvidíme. Ale my stejně umřeme dřív, než to potřebujeme. Okay. Víš, kde jsou zbraně? Kam poběžíš, když tak? Kde jsou zbraně, ty vole? Kde jsou zbraně, ty vole? Tohle někde vepředu. Níže, zbraně jsou tady u nás. Ha? Focus laser turret. Tady. Aha. Nedal si bota, vole. Jo. Jedno. Takže tady jenom jedno ovládání zatím. Jo, počkej, takhle, vole. OK. Výpad, takže... turret, focus laser turret. Takže jedno ovládání tohle z toho a potom dvě automatické. Aha. To, OK. Pojď a počkej, a kde je ta automatická? No, ty automatické jsou automatické. Ale počkej, kde je pilot? Ty jsi tady, jo? Tak já se podívám na tu loď. Vypadni, prosím tě. Takže na lodi máme co? Hlavní dělo je tady na vrchu a nevím vůbec, co to je za dělo, vole. Když si dáš jo. Tab, tak to zjistíš, vole. Hele, bude sranda. Máme jednu main turret, jednu focus laser turret, pak nějaké missile sila, máme z toho strašně volný dvě auto turret. Jo, takže když to vyekvipneme všechno, tak... Tak musíme to prostě vyekvipnout. No, OK. Scotty, okay. Jump! Scotty! Barry, já už vole, automaticky vole. Nemáš ally, nemáš align. Aha, ty jsi mi totiž pohl, víš. Sorry. Jump! Jump, 448. Barry už profesionálně vole v tom. Tak jako, já vím, že brzo umřem, tak jako já se jistím, co to jde. Ty VDčka mají fakt pěkné lodě, ty vole.
Skip. Tak, co pak tady máme? Asi nic. Šutáky nějaký. Stejně by mě zajímalo, jak fungují takový ty, ty exkavátory, nebo jak se tomu říká. Že se... No to musíme... To musíme nejdřív capturenout nějakou loď. Mhm. Jo. Nebo třeba nějaký ten asteroid se nedá taky nějak vytěžit. Bohužel. Ale takže dávám jednoho bota, dávám druhého bota. A já jdu rovnou za Saxou, abych zjistil, kde je Vipons důstojník. Jump? Můžeš. Oči, tak Vipons důstojník je, vole, jako... 3 km daleko. Jako... Kde to je, vole? Jo. Já někde vzadu, jo. Jo, tady! A tady má další zbraň, aha! No tak to není, vole, to ať si tady šéfuje, ne? To je ta hlavní gana, jo. Už to vidím. Na skříňky a tak. Takže no, jako, tak obvykle, prostě. Jako obvykle vybraku prezinu skříňku, že jo? No, kdybych nevěděl, co tam chceš jako vybrakovávat, tak ti řek... Naštěstí vím, co tam chceš vybrakovávat. Skipuju. Počkej. No prostě skipuju. Ok. Hele, a máme tady nějakou tu, že? No, právě. Jsem na mířem, když to... Už tam běžím, ty vole, kde to je, ty vole? Move along UCS, nasrát. Takže dialog, zkusíme. Až budeš... No, dobrý. Já jsem na align. Close. Bária jistě už zuřivě počítá, vole. Ne, Bária si nahazuje skilly. Jasně, můžeme jump? Můžem. Jump. Takže Stigur teda taky nahodí skilly, kaptajn. Takže kapitán. Ale vole, ta mapa se nějak auto, nějak asi náhodně generuje, protože tady ty oranžové kolečka jenom jedno. Jsou jinak, že jo? Aha. Už je to asi nějaká náhodná generace. Turret charge a scientist bude mít... a scientist bude mít... Bridge medic, jo. OK. Klikneme si scanner. Vyskakujem. Yep. A opět tady někoho máme. Hele, zkusíme z... pořád tady mám tu nabídku, že ho můžu jako vydírat, jo? Tak počkej, jo? Když to spočtem. A když, ať můžeme jak rychle utéct, víš? Jsou totiž... slabší jak my. Ale, no, tak... Hele. Prostě to spočteme nejdřív. Ne, toto není, toto jako jestliže jsou o 1/6 slabší než my, tak nejsou slabší, jo? Takže jenom s nima pokecáme a jsou letíme. Jsou 1/6 slabší, tak jsou tak o 50% silnější. Tak, a letíme. Jump. Vyskakuju. Další neutrál. No, ten s náma nemluví, to je divné. A já tam tak stejně jako předtím asi. Tak, poslední sklo k té bráně. Scotty, jump. Ještě chvilku. Scotty. Jump. Kde vlastně je Scotty? Jo, tady, aha. Nic, okay. Mm-hmm. Mission? Accepted. Co? 1-9, 1-0. No, já si chcem. A možná, že to chcem.
Chcem to? To určitě chcem, vole, protože to hned tady u prdele. Okay. Takže vyskakujeme ven. Tak to odnač, já už to vidím. Hoď nás na to misi. Počkej, já se jenom podívám, kolik bude stát ten warp. Pánové, hlavně se jo, dobrý, v pohodě, to je všechno levný. Nemá se to dělat, tak se hlavně nedívejte do slunce. To je přímo před náma. Proč nesedíš, vole? Nabito. Jump! Jinak jsme měli zase level, tak když tak si nahoř tě bodníky. Máš nějaký přehled, já ne vůbec. Ty vole. Necháš krapka ten bar, jo vole. No tak a to jsou věci, co sleduju, jako třeba bodíky a jsou věci, co nesleduju, jako třeba chlazení. Skip. Tak, jsme na misi. Je to nějaká stanice, bych řekl, protože tady nic jiného není. Secure Colonial Union Research Rocks. Je to tohle před náma. Mám to tam nasměrem. OK. Takže jdeme. Někde dál, jako to určitě bude. Ten náš kafander a teleporter. Tady ne. Life Support Science Teleporter. Tady to je, OK. Ty vole, skafandry jsou u něj, to je krásný. Může to všechny postřílet? Že to CUčko? Počkej, eš. Jsou tady, stůj, jsou tam červený. Nástrad, vole, to jsou krysy určitě. No, když myslíte, pane Ezaku. Jo, ty vole, to mě něco připomíná, tady jsme jakoby už byli, že jo? Právě, no. Bario, kde pak tě máme? Mám to jumpnout, vole? Já najít teleporter. Špatný nápad, vole. Ale jo, žiju, vole. Pohoda, vole. Na co výtah? Ne, vole, ne... Nasrad, vole, Stigu. Tak ale asi jo. Malým rozmáčkou výtahem. Ale já si wow. Jo, dobrý, okej, žiju, v pohodě. Vůbec si mě nevšimejte. Žádnej teleporter nemáme, to je... Jo, tadyhle. My jsi splněna, kapitáne. No, ale pořád bych to jako... Jdeš nahoru nebo dolů? Jsou nahoře. Ok, tak pak pojď dolů. Mhm. A nebo víš co? Asi tě kolnu. To tady nic není, jo. Jsi ve čtyřce, jo? No já už jsem na výtahu. Takže ty jsi prohledal čtyřka prázdná. Ne, já jsem prohledal spodek, takže jednička. Takže pojďme do dvojky. Tady. A nevím, kde jsme začínali, možná trojka. Ve trojce jsme začínali. Okay. Ty vole. Wow. Co to můžu lutnout, vole, dejte, au! Jsem myslel, že jsi za mnou, ale dobře, no. Ty vole, málem mě zežrali krysy, ty vole. To jdeš sám někam, vole. Ne, ty vole, ty jdeš sám. kam jsi zase ujel, kdo nám vzal výťah? Mario. To je odcestný, ne. Takže chcete mi říct, že tady jako je úplný hovno, jo, na celý stanici. Já můžu zkusit tu čtyřku ještě teoreticky, tam jsme ještě nebyli. Stigu? No. Čau. Dej čtyřku, než přijde. Než přijde, dělej, jeď. Hajzli.
na E4. Jo, tady nic, vole. Tady taky nic, tady vůbec nic není, vole, nasrat. Takže zpátky do trojky, vole, okej. Čus, Tygu. Nazdar, Ezaku. Tři. No, no, tak aspoň jsme splnili quest, vole. A jedem dál. No, nejsem na lodi. Co? Ještě. Pojď. Nikam mi neulítejte. Dobře, vůbec se neboj, běžím k mydlu. Ve trojce byl ten přechod. Ve trojce. Nazdar, Bary, jo. Dobrý den. Do trojky, prosím. Děkuji. Ty vole, stanice, kde vůbec nic není, ty vole. Jako ne, neměl by vývojářům té hry někdo říct, jako když prostě jsou takový stanice, tak tady prostě kurva musí být nějaký loot. Tak, viděl někdo někde healovací stanici? Já ne. No nic, tak já jdu na můstek, no. Snadně healne presy, vole. No, takže to bysme měli. Hele, 1580 tady je s vykřičníkem. Ezaku. Haló. Ne, v presi tě koukám, nehýlnula. Kde je presi, vole? Presi mě vůbec nehýlnula, vole. Ezaku, haló. Slyšíš, aha, já jsem měl, sorry, jump. Hele, letíme tam ještě nějaká mise s vykřičníkem, tak jsem to tam namířil prostě. No však jump? Jump. Já jsem jenom zapomněl, že jsem tady okřikoval psa, tak jsem si vypl mikrák a už jsem si ho nezap... Pojďe, jak jsem na vás mluvil celou dobu. Jo, jo, jo. Ale my jsme tě poslouchali, akorát neslyšeli. Informační přínos byl prakticky stejný. Kde je... U toho, u naší kajutě. Najdi naše kajutu se svinkama. To je až tak daleko? Jo. Tady blbec to dal až tak daleko, ty vole. 30 vteřin do jumpu. Určitě nějaký inženýr, že jo, co to tady vytvářelo. 20 vteřin do jumpu. Už běžím na mustek, vole. 10. Nestresuj mě. Hej, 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 hej. A zase nemáme hned štíty, ty vole. Ty vole, my nemáme víc věcí, ty vole. Snažím se uhýbat, vole. Máme slabý reaktor. Uteč. Nasrát, to dobijem. Cože? Ne, nechceš.
Kam mám zdrát? Označ to, vole. OK. A víš kam zdrhat? Vodněj. Vodně je zaku. Do jumpu je hrozně daleko, ty vole. A uhas, prosím, ústek. Nemůžu jumpnout, zničili mi monitor. Aha, výborně. Já jsem mrtvej mimochodem, jo? Jo, jo. Takže nemůžu to namířit. To nevadí, to nevadí. Prostě... Prostě nic. Loď, vole, třikrát silnější než naše, ty vole. Fakt? No. Tak proto. Zkus skočit, Bario. Nemůžu. Já jsem nabitej. Všechno bylo ve štítech. Ale pracuje se na tom. Už to bude. Běžím na můstek, už jsem skoro na můstku. Sigure, uhni, je to moje. Jump. Ne, a link ship to target. No. To je jedno, někam skoč. Prostě kudu mířil úplně bokem. 3, 2, 1, pojď, skok. No, vole, jestli kudu mířil úplně mimo, vole. Ej, ty šuline, ty vole. Co se ti Bario říkal, když jsme dneska začínali? Hlavně Stigura nikam nepouštět. Tak, já jsem skoro mrtvý, tak já jdu teda někam do těch... Pojď sem tady, presi hiluje. Už jo? To je šikovná holka, vole. No, hiluje, ale pomalučku teda. Za odměnu na ní nebudu mířit. Hele, takže... No, možná. Další se bude hned údem. No, co naděláme? Hele, tadyhle, jak je ten... ...komputer, tak je tady shield, cosi, a je tady static nebo modulate. Třeba by ty modulate byly lepší. On to tam něco píše, vždycky co to dělá, a nevím. Možná, že jo, možná, že nevím. Takže 1652. Tak na ta, na, už jsem ti to tam ta, jo? Čekám, až se to akorát spustí. OK, už to spustilo, tak už to tam namířím. Wow. Hele, úplně šikmo, ale asi dobrý. Jsem to viděl, ty vole. Jo, dostali jsme misi tam, kousek od té brány. Ok, tak tam půjdem. Vyskakuju ven a rovnou nás tam může vzít. 1937. Jo. No, jako loď není úplně v kondici. Takhle jako lehce, no. Je to tvoje skoty.
No, nabijím. Jump. Vyskakuju ven. Mm-hmm. Oh, oh shit, oh nasrad, shit. Nasrad, vole. Co lepší? Ukaž. No, asi jo, no, prostě jdem dál, no. Zaměřili nás nějakou velkou atomovou... Jsme skoro mrtví, protože na nás zaměřili atomovku. Nebo něco takového. Hm. Tak jo, no. Tak žijeme, žijeme, bojujeme, bojujeme. A bojujeme, jo? Tak jo. Au. Nevím, jestli od nás někdo bez střílí, upřímně. Jo, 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 jede, jede. Hlavní kakao... Ten štít, ten, jo, no, to, tam jsem já. Ale máme ho nějaký jako lehkej teďka, víš? Ten kanon? No, že nedělá takový... No ne, to je ten přední, to, jako to není ten hlavní kanon. Ten malinký kanon. To, co teďka střelilo. Jo, fokus sedla za... Hlavní kanon zatím nikdo nevystřelil ještě. No, řekl bych, že Prec je totiž mrtvá, vole, jo? Jako zatím se ne ani nehnul za celou dobu, ten velký. Mhm, hodně věcí je tady mrtvejch, no. No, my za chvilku jako komplet, no. Au, automobka na nás letí. Au, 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 au. Au, shit, shit, shit. Jo, hezky jsem se jí vyhnul, jsem borec, vole. No ano, to je ono, vole. A před náma, vlevo. Tam, a střílej, vole. No konečně. Ano, ale na jednu ránu jsme skoro dali tím letím. Ach jo. Akorát, že jsme chcípili, protože nemám motory, vole. Hm, tak trochu pozdě akorát, no. Už možná mám motory, ale... Došlo nám chlazení. Aha. Jo, došlo úplně, jo? Mhm. Aha. Okej. To je ten problém totiž, no. Máme přehřátou loď. Ale strašně rychle to leze nahoru zase. V podstatě bych někam odskočil klidně. On jsou mrtvý jako. Hej! Je jako v momentě, kdy někdo začal konečně střílet tu hlavní my jsme au. Co se děje? Mario, pojď do něho. Au, jsme bordnutí, vole, jsme bordnutí, vole. Pojď rychle zpátky, Stigu. Tohle, můžeme jít bordnutí, když jsme sejmuli, vole. No, jsme bordnutí, vole. Au, jsem mrtvý. Běžím tam. Nestíneš, bohužel. Jsou na můstku a jsou tři. No, čtyři. No. OK, jeden je mrtvý. Mhm. Zase jsme stoulen. Aha. Ty vole, game over. No, tak se nám to asi nepovedlo. Třeba když je zastřelíme, tak se zase tu loď stoulen zpátky. Já jsem mrtvý, víš? No aha, až se živí, tak jo, až se živí, tak to zkuste. Ne, ne, nic, já jsem je vystřelil všechny, ale... Aha. Too late. No nic, ne. Ale já si asi dám chvilku pauzu, už si dám něco gidu. Jo, jo. Tak jo, diskonento a když tak potom. Mhm. Já lidi, dáme si pauzu, takže zatím se mějte a čau. Tak zatím. Tak.
kecáte mi do znělky, ale to nevadí.